Takhle. Musel jsem to udělat. Co budete dál? Frekvenci 1. Frekvenci 1 poslouchám, protože jsem... Michej! Frekvenci 1 poslouchám, protože mě to ráno nakopne do... Dobrý. Jak ho provodíme? Maně, není hlavu. Já ho dám na dvůr, ale Ne, no. jo, probírám. Tohle nejde utujíčko. Ale to tam mají. Ty utujíčko.